Zdravím vás, přátelé, u dnešního videa, který je celkem speciální, protože dneska tady máte moje první chvilky na Valorantu, jo? Určitě jste mohli zaznamenat, že hraju celkem Valorant na streamu, ale dneska tady na YouTube vám ukážu úplně svoje první feelingy z Valorantu, jo? Nikdy předtím jsem to nehrál, tohle je fakt first time Valorant, takže budu moc rád, když na tohle video dáte like, popřípadě nějaký pěkný komentář napíšete dolů pod video. Napište mi určitě, co si o Valorantu myslíte. Bohužel Valorant tady nemá takovou velkou základnu a nevím, jestli budete mít zájem, abych ho točil jako sekundární videjka, třeba občas jednou za týden nebo jednou za měsíc třeba. Pokud nevíte, co je to Valorant, tak je to vlastně takový CSko a LOLko dohromady. Je to CSko se schopnostma. Máte tam agenty a každý agent má speciální schopnosti. Je to trošičku pro mě chaotický stále, i teď, když to hraju celkem díl, tak je to stále pro mě chaotičtější, ale není to vůbec špatná hra. Já to asi nebudu dál zdržovat, vemte si něco dobrýho k jídlu. Jestli mě chcete podpořit, tak budu moc rád, když mrknete na první odkaz dole pod videem, kde najdete můj merch. Určitě si tam vyberete všichni, protože je tam velmi široká nabídka a jdeme na video. Ty máš, ne? Spel na myši, ale teďka. Nebo nemáš? Já? Ne, nemáš. To je divný, strašně mi... Jo? Já jsem sem tam dal ultinu. No tak to chci vidět, no. Ty mi skrkneš tu ultinu. Jako to jsem si říkal, že ultina možná bude... Ultinu máš jakoby jednou za... třeba 6 kol, to sbíráš takový... Aha. Prostě každý kill ti dá point a musí mít třeba 6. Jako vůbec nevíš, jak to funguje, jo, Valo? Ne, nikdy jsem nehrál Valo, kámo. Teď ho hraju poprvý. Držíš dvojitý V prostě, jakmile vidíš někoho, tak nevíš na levo a klikneš. Jo. Yes. Ale ty musíš koupit zbraň. A když to je P2-1, prostě jdeš a dáváš hlavu. Já viděl nějaký tvoje klipy, no. Vypadalo to hodně jednoduše, to dám. Jo, ono to je jednoduše jako střílení, máš CS. No ale hlavně jakoby neber žádný skin do ruky, no, nebo do toho dáš 20 000 korun. To já jsem si říkal, že nebudu za tohle utrácet, ale to jsem si říkal i u Fortniteu. To je strašně dobrý v téhle hře. Ty jak máš ten normální fantom a pak máš fantom, který dělá zvuky, když někoho zabiješ, tak prostě musíš si to koupit. To jo, no. A počkej, až dostaneš River Vandal do ruky. Real, a co to je? Skin River Vandal. Jak vypadá? Je hustý, já ti ho dropnu. Ty krása, jako vypadají pěkně ty skiny, no, neříkám nic. A hlavně zní dobře, to je na tom to nejlepší, že to má úplně jiný zvuk. Nice point! Tak co jdeš, Davide, já jdu rejsku totiž. Já jdu mid. Takže postav. No, já jich moc nemám, kámo. To je pravda, no. Já jsem třeba, no? Tam máš všechno. Tohle, pak tam mám tohle. Pak tam mám Phoenixe, pak tam mám Sage. Phoenixe. A to zrovna říkal, že Phoenix je jedna ze dvou postav, která se nehraje. Ne, v proplay vůbec, ale v rankedu, prosím tě. Jako v rankedu, to můžeš říct teďka. To je ranked? To je nejlehčí. Ne, to je vlastně unrated. To je jedno, ale je to nejlehčí postava. A Saga? To je ještě lehčí, no, ale ta nemá zábavný spely, což je support. Aha, a tohle je to? To je ještě nudější, no. A je tady třeba tank? Je tady tank? Brimstone je takový tank, no, ale nemá víc životů. Brimstone. To je jako tank jenom. To je to, co máš četka. Tohle je četka, to je úplně mobilní, jako letíš tam nahoru, doprava, dozadu, všude. Jo, tam má ty nože, tu hraješ ty? Jo, tu hraju já. Tu já jsem nejde. Hej, mně se načítá normálně vedle myši kolečko, proč? Dobrý, už ne. Phoenix se si tam. Jo? Na začátek, jo. A Cčko, škoda, že tam mi to neukazuje to, ty spely. Máš molotov, dva fleše a zeď takovou, kterou hodíš. Molotov a přes tu zeď nikdo neprojde? Projde, ale dostanu trošku damage. Ok, takže tam mám zeď, to je na Cčku asi. A dostáváš žíly, vyhýluješ se molotovem a tou zdí, když do ní jako... Aha, takže oheň mě hýluje. Jo. A jenom tvůj. Jo, aha. Ty, chceš, já ti dám toho ghosta, jo. No. Skinem, ale jakože skinový ghost. Počkej, kup se brněcího ghosta. Jo, vem si ghosta. A kupuje se tu Bčkem? Jo. My atakujeme, jo. Tým proti zobě. Takže jsme teroristi. Ale jméno toho týmu radši číst nebudu, protože to zní trochu. A můžem kupovat všude? Já střílím 3. Jo, všude, jo. Vem si ghosta, kde je B. A druhou pistolku ze zdola, jakoby. Ghost, no, tady. A teď si střílej, jak je trapná, jo. Prostě trapná, teď ti prodej. Jak? B? Cel? No. A teď mi ji koup jakoby nalevo, takhle. Tady buy, jakože u rejsky tam máš buy. Buy it? Takhle? A teď máš skin. A teď si vem ten skin. Takhle? A střílej s ním třeba jednou. To je tak dobrý smuk. Nebo tady ten ještě skin. Jdeme, začíná kolo, jdeme. Počkej. Pojď. Jo. Tak pojďme. Jo. Mám brát nůž? Jo, jsi nejlepší s ním. A mám si třeba změnit nějak overlay? Takže koukej, jo, takhle si pošel long. Jdeš, hodíš bumbota, čas pětneš, čekáš na bumbota, jo. Má první kontakt. Jdem port, bumbota. Budeš na close.
Já skočím a ty píkneš, jo, dobře. Pojď. Jo, doprava. Nikdo tady není. Já smoknu obo. Ty jsi smoknul. Co to je? Píkuje, píkuje. Nice shot. Vzal jsem nějakou hvězdu. A jdem auto, dobře. Máš flash? Ne, jak? Jak? To je jedno, to je jedno, to je jedno. Pojď auto, pojď auto. A co je to jeden? Vevnitř jsem v té době. Elbow, elbow. Ah, má 10 HP. One enemy remains. Má 10, má 10, jedna jeden hit. Kde? Mě to bere doleva tady, dobrý. Může být za tebou, může být za tebou. Tady? Ne, nalevo. Tam? Ne, teď za tebou, teď za tebou. Tady. Jo, tady. Je tam! No! Jedu v ráz braň Titan, ne, to je to stejný, Ghost. Jo, máš hezčí skin, to je nejlepší. On chce Crozer ti dát. Tak, a teď si koup Spectru. Tady tohle. Co? Tady tohle si koup. Nebo ať. Tady máš se skinem, dropni mi to. Co mám dropnout? To, co mám requestnit ty. Jenom klikně na to buy. Jo, buy it. Tady máš takhle spektru. A teď si koupu armor ještě levně a ability. Armor se kupuje kde? Pravo. Armor, nebo velký. Nebo velký. A kde má, velký. Vidím peníze. Jo, tady vlevo, 2000. Jo. Armor mám. Armor, ještě utility dole. Utility? Kde? Kde je utility? A sakra, stasí. Dole jsem jakoby. Dole vpravo, vlevo? Ne, dole, prostě dole. Okej, okay, veprostřed. Který máš vždycky. Vždycky máš jednu utilitu, kterou máš jakoby pořád. A, se mnou. Jo, a to čím to dělám jakoby? To. Tu utilitku. Jo, já to, jsem to si ji nekoupil. Kvěčko, jo, ha, jo, to je ono. A jinak, že máš na kv, e, c, myslím. Jo. Ečku mám, hle. To je ten molotov? Je, bacha, ty jsi zapálil, Peťu. No počkej, tady je friendly fire. Jo. A tebe to nehealuje? Jenom abilita. Ne, jenom mě. A koukej, jak se odtírá se. Ne pálí to tam? Ne, dobrý. Počo za mnou. Tak saj. Neskutečná práce. Dáme 13 na. Yes, kámo. Moje první hra. Tohle je vždycky nejtěžší, protože jakoby. Čtvrtý? Máš špatný baň. Ne, tohle kolo je vždycky nejtěžší, když vyhraješ pistolky. Počkej, dole. Abilities vidím dole. Abilitky prostě. No, takže to mám všechny koupit. Všechny, jo? A můžu víckrát? Ne, jenom takhle, kolik tam můžeš mít, jakoby. Tady mám full, tady můžu mít, jo, dva. Jo, a ty se dávají Ečkem, že? Ne, Kvečkem. A Cčko se dává vola. Jak a to prý? Funguje tak, oh. Že třeba půjdeš ten flash a dáš Kvečko. Jo, počkej. Dej Kvečko. Kve? No. No a když dáš right click, tak no. To střelí doprava ten flash, když dáš left click, tak to střelí doleva. Oh, tak to je pustí dobrý. Se. Takže takhle, a hodím ho. Já už nemá žádný, no. Ty tam jeden. A to můžu kubat. Tohle je huka, kdybys nevěděl. Co to je? A tady to? Tady to krnet taky. Oh. To je jakoby, že se schováš. Jak kdyby jsi vzal smoke prostě. Takže tohle je smoke, jo, v podstatě. To, co jsem hodil tu zeď. Jo, v podstatě jo, no. Můžem se tu boostit? Na hlavu? Ne. Ale já takhle se otvírá bačko. Moknu si ti. Tyba, možná bych si měl dát víc na hlas hru, anebo vás. On je v kapi! To je hororová videohra. Easy. No a easy. Teď je lepší. Jo, to je River, máš ho zase? Ne, nestih jsem to. Tak jsem tady to, to je Vandal. To je jo, FKM, já mačkal Ečko, proto. Vandal, AKčko. Ó, to má dobrý, ó, jak P90. Teď máš další skena. Teď si zkusil na. A jaký máš ty, Paťo? Já mám defaultní právě. Tady je červený, OK. Ten River, ten je nejlepší. A crosshair si měníte, mám špatný. Ten okay, základní escape. Je špatný. Escape. Crosshair. Kam ho dej nějaký? A dej use advanced options. Use advanced options and on. Tak potom pod controls máš primary, tak na to klikni. Controls. Nahoře úplně, jak po controls, no. Prostřed. Tak dej, pod tím dej primary, klikni. No, primary. Na barvu si dej cyan. Cyan, color, cyan. To outlines a dots si vypni, to si vypni. Outlines off. A center do, to je už vyplý, to je vyplý. Teď seď dolů na inner lines. Seď dolů inner lines, no. Prostřed, no. A teď dej, inner line opacity, to máš jedna, to máš normálně. Ještě, jo, ještě jednou, opacity, length. Mám 0,8, tak dám jedno. Tady jedna. Dej, délku dej 4, to je to pod tím metka length. Jo, 4, no. Thickness dej 2. 2 mám, no. Offset dej 2. 2, no. A to pod tím vypním všechno. Off. Tady off, a máš to je všechno. Ty mám teď já. Adam, pojď. Ten máš ty? Máš tě Outer Lines, ale zaplý. Ty máš zaplý? Jo, tak to vypněš ty. Jo, okej, okay, tak Outer Lines, show Outer Lines left. Off. Jo, teď jo. Nice. Jo, tak to je jak CSku prostě v podstatě. Jo. Ty jo, přátelé, tak teď můžete mít crosshair jak Martin, ty jste to viděli, normálně. Co je tady to? To je ta hvězdička, za kterou sbírám na ulti, jo, jo, ale když se plete, tak to nemůžeš vzít. Jo, to zmizí. To je Vipo, to je scoutka, Monarch Marshall. To je scoutka. Aha.
Scoutka, scoutka. Ne na Bčku posledně. Okej, nezabiju ho na jeden hit, okej, to je hustý teleport. On nefizne, běžte! Na Bčko? Na Ačku teď. Ale tady jsou teleporty na téhle mapě. Jo, to teď jsem prošel, akorát tenhle je zrovna zavřený. Tak ti nemůžeš, jo, tak nemůžeš. Nice. Jo. O, oni dali, ale ne, tak dobrá mapa zrovna. Kámo, tak to bylo úplně easy. To, ne, surrender, to nedám ani na video, kámo, to nedá ani 10 minut. Tak musíme další, tohle bylo. Tak jedem další. Pojď se mnou na Ačku, dobré. Jo, mám si koupit Ghosta hned? A chtěl koupit, mám skin. A armor? Armor si mám kupovat? Na to nebudeš peníze. A tak jestli mi koupíš Ghosta, tak si koupím armor. Ne, ty mi koupíš Ghosta, já ti ho dropu. Okej. Okay. Takže to nefunguje. Ty jsi tady support. Pojď se mnou, pojď se mnou, pojď se mnou. Za to bylo? A je tady sprint, jak ve Fortniteu? Ečko už mám, kámo, já mám abilitku už rovnou jednu. Ečko máš jednu. Na každý postavě je abilita, kterou máš pořád, tak obilitky. Non stop, že ji nemusím kupovat? A nemůžu nemám, mířit s pistolkama. Nemůžeš, no. Čekáš, jo? Pojď, čekám. A dneska běž tam na ten ping, jo. A jak si pingnul? Hele, kulička. Počkej. Tak si vem, pojď, tam si. Jo. Do na Cčko. Tady už můžu tady je C, tady je Cčko. Ale Cčko je na druhé straně tady. Jako tady máš tři strany. Aha. Teď jsme v A-linku, jo, tady je A-link. Aha. V A-linku se dostaneš do Bčka. Tady máš B-entry. B-entry? Tady jsem to viděl v tvých klipech, no. Tady máš C-link. Tady je garáž okno. Tady je garáž. Tady máš garáž tunel. Teď můžu dát, dej Ečko a dej mi heal. C garáž, C side. No jasný, to vidím vlevo. Mám assist? Mám, že? Co to jo, je? Ty z ní vysáváš duši? Jo. To dělá Reina, no. Co to dělá? Hele, co to je? To healuje ta Reina. O! On umřel, já ho prodal. Promiň. Tak ho resně, resně. Jak? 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 X-cam. X-cam? Aha. Uděláme to znova. Jo, mám si koupit Phantoma? No, jestli to feeluješ. Jo, kámo. Máš si armor, ale. Ty malý armor. Ten nemám. Vždycky si kupuji jako malý už? Armor. Můžu? Jo, dobrý. Yeah. Vždycky poznám, hned druhý poznám. Kolo. Hned druhý kolo mám kupovat armor, jo? Jako každý kolo kupuji armor, prostě. Každý. I to první? Já, pokud to nebude jako. Jo, jakoby jestli chceš, no. První nemusíš. A pojď zase sem, jo. Já tě, jak pinguješ? Jak pinguješ? Já to mám přebendovat. Ty to máš asi na kolečku, že klikneš. Nemám. O, mám flash, asi flash, to je zelený. Tři tam byli. Nice. Jsem omráčený. Jde Ečko. Oh my god! Jde Ečko. Ečko? Right click. A healnul se tak teď za left click, nevadí, ale healnul se mě. Jo, já jsem chtěl tebe, víš? Aha, okej, tak jo. A to pravím se healuješ sebe, když tak. Jo, ale tak předtím jsem tě prodal, tak teď ti to musím to vrátit. Já si to se slovem hlavně. A mně se to regeneruje zpátky, že? Jo, to budeš mít znova, myslím, nebo nějak tak 40. Tak to se mi líbí ten healer, to jakoby je docela OP. Je to dobrý, jo. Půjde za nama! Má pat na zápe, pat na zápe. Kaš. Takže vyjde a tady může být. Střílej a tíkej. Jde do řík. To je broken v týhle hře. Aha, já jsem... Já mi to prohrám. Má pat na zápe. To zabiješ. A nemá heal. Je, wallbangova jde? Jo. Zkus to. Ne, to ne, to nalevo. To dřevo. Jo, to dřevo. Tohle. Sakra, mi to prohrám. On je nejlepší. On má 224 level barvy. Já jsem zrovna přebíjel, to jsem podělal. Ale nejsem poslední. Jde tam po pořadě a jde vidět třeba tady damage. Ne. Až jakoby... Pata, nice. Jo, jsem dobrý než. Celkově? Potom ke konci. Pojď to znova. Tady si sedneš, já ti to nabejtím, až jsem všichni budu. Já mám brokovnici, kámo. Já to budu rašnout. Ne, tady to nefunguje jak v CSku. A mám to držet, nebo klikat? Jakom jdeš? Já jsem děral. Proč to nefunguje jak v CSku? Mám to držet, nebo klikat? Běž blíž, ale tak. Klikat, myslím, že klikat. Můžeš to držet, ale lepší je klikat. Jo, ty půjdeš takhle do ruky, jo. Ty blázna. To je tu jsou, tento jo. Oh my god, tak dostal jsem dobrou. Za náma. Spike planted. Kredity to jsou peníze, jo? Yes. Oh my god. To ani neviděl. Tak, Martian si tím živí, že? Expert. Oh můj bože! Martine, prosím, klačni to. Ano, životy. Zvládneš. No tak teď je... Dobrý, ne! Jsi to, víš, rozstýlil, tím tak si jsem našlo. Velký shield, a co se třeba kupuje, když koupím velký shield a teď mám 1200? Teď si musíš koupit buď malý shield a nějakou pistolku, anebo velký shield, abys měl jakoby na příští. Aha, já jsem koupil velký shield. A ta klasik pistolka je špatná?
Jakoby, jak jde no, občas zabiješ 3 raid flagem a občas nikoho. Tady nám Marťa setup. Tady je full damage. Ok, tak ty pak je nejlepší oficiálně, bacha dá shot. Nice. Já si možná pak přeformátuju tu sensku, CSK. A možná. Já půjdu a ty mě refragneš, pojď. Počkej, jo. Jdu. Jdu. A tak nic, tak minus 50. To tam volá odsvěčky. To byl flash? Byl flash? A já tam nevidím. Můžu to projít? Můžu si zničit. Upadá. Nice. Kde to je? Mám to vzít? Nestíháš. Ne, to je horší zbraň. To nevědě, už to nestíháš. Aha. Jo, tady se trefuje 4, by the way. Jo, 4, aha. Já dával Ečko. Fko teda. A tady nemáš defusky, tady se defuzuje 10, 8 sekund, nebo nějak tak ne, Martěl, 9 sekund. A můžeš ale defuznout půlku, nechat to a druhou. Jo. Co, to nechápu. Jakoby máš na dvě části to můžeš defuzovat. A když dáš půlku a necháš to jakoby dáš pryč, to rozrušíš ten defuz, no. Tak se to tam nechá ta půlka. Jo, chápu, že... Ale pokud nedáš tu druhou, tak se ti takhle neuloží ta půlka a musíš zase 8 sekund. Nevidím. Já se vždycky flash, nechám flashnout. To Ačko asi. Dáš mi heal. Jde? Nice. Dáš mi heal? Jo. Ne, nedám, já jsem si dal full damage. Oni přesto neviděj? Jo, dobrý. Neviděj, no. To fokně a před Bčkem. Já máš bomba na Ačku, Peťo. Mám ultinu, já tě můžu oživit. Mám i... Počkej, Marťo. Jsem byl stalling. Počkej, tak já se zabiju, počkej. Amen. Počkej, já se zabiju. Ještě jedno. Sakra. Cíháš to? Ten zabil. Tak to je dobrý, když tě nemůžu zabít. Já myslel, že tady je friendly fire. Co je moje Cčko? To je healovací. Kterou když dáš, tak jakoby chvilku je, se lehce rozbíjí, ale jakmile třeba 2 sekundy uběhnou, tak už je těžká na rozbití docela. Ale aha. Co to je? Kámo. To je moc easy na mě Valorant. Tady ta hra je moc easy. Ani jsem nestihl vyzkoušet teď utilitky. Dámy a pánové, jestli se vám tohle video líbilo, budu moc rád, když na ní dáte like, popřípadě odběr se zvonečkem. Kanály kluků budete mít dole pod videem a řekněte, co si myslíte o Valorantu, jestli ho mám točit, jestli mám tryhardit v něm jak CSku, ale neslibuju tady za nějaký lajky Radiant, jo, to budu si dávat pozor na to, co říkám, každopádně dejte tam like, budu rád, když tady hitnem 10 000 lajků, vy to určitě zvládnete a... Mějte se krásně. Jestli mě chcete podpořit, tak budu rád, když kliknete na první odkaz dole pod videem, kde najdete můj merch a vidíme se zítra u dalšího videa. Čau, čau. Rozloučíte se taky? Ahoj, jsem single.